Sen se stal realitou. Petra Kvitová je wimbledonskou vítězkou. Od malička tenis hrála, klidně i v zimě v dešti, velký turnaj teď vyhrála. Všichni ji triumvěšti, rusky z kurtu vyštípala. Přál ji i Jarda Jágr a nakonec ESO dala. Je z toho mega šlágr, holka je to kurde skromná. Sám jsem ju viděl zblízka, spolu nekaju každý pozná. Každého hnedka získá a teď hrála neskutečně. Byl to fakt krásný turnaj, přeju ať tak hraje věčně. A rusky vzteky čuraj, každý ti to Petro závidí. Když nad hlavou zvedáš talíř, já vím, že každý ti to kurde závidí, tak nepřestaň